Nechám nareagovat pana Havlíčka. Pan Bartoš mluvil o vašich političkách. Paní Vildumetzová odstoupí ke konci září z funkce místopředsedkyně sněmovny, protože obviněný pan Nemrach v kauze Dozimetr jí byl svědkem na svatbě. A pane premiér... vicepremiére, vy mě tady budete říkat, že se chovám nekorektně? Vy mě to budete říkat kvůli paní Mráčkové Vildumetzové? Tak paní Mráčková Vildumetzová neměla s nikým přímý kontakt, s nikým nespolupracovala. Ona měla a má svého manžela a nepřímo se potkala s tímhletím dotyčným. Ale co je podstatnější, co ona udělala? Nechte mi domluvit. Co ona udělala? Odstoupila. Zatímco pan ministr Rakušan řídil Hlubučka, rozumíme si tomu, a zůstává na své pozici. Naprosto nesouměřitelné, naprosto. A vůbec nechápu, že tohle tady vytahujete. On tam byl. Já bych chtěl připomenout, že s tím panem, do Zimetru na té svatbě tancoval i pan Babiš, jestli teda. Byl tam. Pane ministře, vy jste se zase obaloval vlajkou Antify. Takže prosím vás, nepoučujte nás tady. Že někdo s někým tancoval na svatbě, to ještě neznamená, že někdo si strkal kokain do řiti. Pane Havlíčku, jako jste z něj záviděl. Tak. Stop.